Čau, já jsem Nicole a dneska si představíme pár šikovných pasivních modulů. Yeah. Hele, a Nicole, co to je ten pasivní modul? Víš, to je modul, který nepotřebuje elektřinu, takže ho ani nezapojuju do buzzboardu, protože nepotřebuje žádný proud ze zdroje. A to je super, protože tyhle pasivní moduly můžete mít v oddělném caseu bez napájení a většinou bývají dost jednoduchý na sestavení. Takže vlastně ty součástky spočítáte na prstech jedné ruky, plus potřebujete ještě pájku a panel. A co je to všechno za moduly a co umí? Nejpasivnější z modulů jsou asi určitě blank panely. To jsou vlastně jenom takový výplně prázdných míst v caseu. Plno modularistů blank panely nepoužívá, ale já vám doporučuji je používat, protože tak předejdete problémům, jako je zkratování systému nebo kopance od elektřiny. I kdybyste si to měli vyřezat třeba z kartonové krabice. Je. V momentě, kdy vám zapadne šroubek nebo kabel do otevřeného systému, tak si zaděláváte na nějaký problém. Nehledě na to, že uzavřený systém je taky mnohem víc sexy. Nejpoužívanější ze všech pasivních modulů je určitě multiple. Do něj si píchnu signál a ten ho rozvede do všech konektorů, takže si v něm můžu zmnožit jakýkoliv signál. Protože multiple nemá výstupy ani vstupy, jenom konektory spojený, tak může signál téct všemi směry. To se hodí, pokud si pasivně smíchat dva nebo více signálů dohromady. Není to úplně ideální, ale pokud není na zbyt, tak to je taky dobrý. S čím musím ale počítat je, že u pasivních multiplů při každém dalším zapojení se mi mírně sníží hlasitost anebo CV hodnota. Pokud s tím mám problém, tak můžu použít buffered multiple, který mi sice rozmnoží signál do všech výstupů ve stejné intenzitě jako je u vstupu, ale už potřebuje napájení. Pokud si chcete multiple postavit doma, stačí vám jenom několik jack konektorů, který si pospájíte k sobě, vyvrtáte si díry třeba do nějakého blank panelu a pak si to dáte do systému. To, jak to postavit nejjednodušeji, najdete dole v popisku videa. Často se dělá, že se do toho multiplu taky přidá jiný typ konektoru, třeba na velkého jacka, což se hodí, když třeba si chci tam připojit jiný nástroj a nechci tam dávat redukci. Další šikovný pasivní modul je atenuátor. To je modul, který může použít třeba k zeslabení jakéhokoliv signálu, ať už audio nebo CV. To se hodí, třeba když mám jiný modul, který má CV vstup a já ho chci ovládat třeba LFOčkem, ale nemám poťák, kterým bych ovládala intenzitu té modulace. Tak si vezmu LFOčko, píchnu si ho do atenuátoru, ten si píchnu do CV vstupu a už můžu ovládat tu intenzitu, jak se mi zlíbí. Je spousta modulů, který mají CV vstupy s poťákem na ovládání intenzity. Ty bývají buď to označený CV nebo atenuátor, anebo jenom třeba nějakou zkratkou. Pokud si takovýhle modul chcete postavit doma, stačí vám k tomu jenom potenciometr a dva jacky. Jednoduchý návod, jak na to najdete, zase v popisku pod videem. Některé moduly mají u CV vstupu takzvaný atenuverter. Takovýhle poťák dokáže měnit intenzitu CV jak do pozitivních hodnot, tak i do negativních. A to se hodí. Bohužel si to ale není tak jednoduchý ho vyrobit. A bez napájení to nejde. Další z pasivních modulů je switch. Ten má jeden vstup a minimálně dva výstupy, ale může to být i naopak. Slouží k tomu, že buď to můžu vypínat průtok signálu, anebo můžu přepínat mezi jednotlivýma výstupama. Ten signál. Použiju ho třeba v případě, že mám jedno LFOčko a to chci použít jako přepínač mezi modulací frekvence filtru nebo oscilátoru. Přepínačů existuje spoustu typů, takže je potřeba si podívat a vykoumat, jaký je zapojení pro každý přepínač zvlášť. To zvládnete s pípajícím multimetrem a trochou času. Já vám tady v popisku pod videem nechám návod na nejjednodušší dvoupolohový switch. Můj zdaleka nejoblíbenější pasivní modul je vaktrolový loupásky. Tenhle pasivní modul má vstup, CV vstup a výstup. Se můžu posílat do toho vstupu audio nebo CV a CV vstup ovládá intenzitu signálu na výstupu.
chová se podobně jako VCA, ale nikdy nám signál nezesílí, právě naopak. Musíme počítat s tím, že se průchozí signál vždycky o něco zeslabí, i když do CV vstupu pošlu co nejsilnější CVčko. Na výrobu takového modulu budu potřebovat 3 jacky a Vactrol. Ale připravte se na to, že Vactrol součástky nejsou zrovna nejlevnější. Ale jde se je vyrobit i po domácku s LED diodou a fotorezistorem. Jednoduchý návod najdete zase v popisku pod videem. Další fajn pasivní modul je OR Combiner. Tenhle modul dokáže smíchat několik gate výstupů do jednoho gate vstupu. To se nám třeba hodí, pokud chceme nakombinovat 2 a více rytmických sekvencí ze sekvenceru do jednoho. Existuje samozřejmě ještě hromada dalších pasivních modulů. Za zmínku stojí třeba pasivní ring modulátor, anebo statický filtr, anebo super cool super verb generator od kluku z Rasmusynth. Ahoj Rasmusynth! A další. Průlomem na trhu s pasivními moduly byl také Der Wachelkontakt od Bastl Instruments. To je vlastně takovej analogový emulátor špatného kontaktu nebo rozbitého kabelu. A věřte mi, že užitečnější jednohápečkový modul ve svém caseu asi nenajdete. Pod videem najdete popisky ke všem zmíněným pasivním modulům, abyste si mohli pořádně prohlídnout. Und das ist alles und jetzt sage ich auf Wiedersehen und ich liebe es und jestli něčemu nerozumíte, tak kommentiere unter. Bye!